Já vás zdravím, kamarádi. Já jsem si řekl, že dneska tady tohle video bych mohl natočit tady jako ze země, prostě tady je dobrý světlo, ale vzhledem k tomu, že tady mám 4 a vedle 5. terorista, tak jsem zvědavý, jak tohle video dopadne, ale to nevadí, hele, jsou Vánoce, tak aspoň to bude takový veselý, srandovní, no. Tak ještě. Dobrý. No, dobrý, tohle mě fakt uvadlo, kamarádi, sorry jako. Tak jo, já vás zdravím u dalšího a u posledního unboxingu roku 2018, kamarádi. Máme tady, omlouvám se, máme tady další balíček od Fitness for You, další obrovský balíkos plný suplementů a věcí, takže si to rozbalíme, řekneme si ke každému produktu něco a však to znáte, že ano. Takže nebudu zdržovat a jdeme na to. Nyní se nacházím ve fázi, kdy se snažím tak nějak hodně zesílit. Váhu už na sebe tak nějak neplácám, spíše se snažím to tak držet na těch 110 kg, nějakou rozumnou kvalitu. Teďka když přibral, tak už bych šel fakt hodně do tuku, ale uvidíme, co se stane přes Vánoce. A samozřejmě mám tady právě pomocníky, produkty, které mi dopomohou k té cestě, k tomu cíli. Hele, je tady pár věcí, nebo drtivá většina věcí pro mě, tady něco i pro Peťulku, však jak jsem řekl, ke každému produktu si něco řekneme. Tak, pokud pro někoho pro vás by tady tohle byla inspirace, tak jsem samozřejmě velice rád na Fitness for You, fitness4u.cz, když dáte objednávku a dáte do slevového kupónu Carlos Benda, tak dostanete ještě slevu 10%, což si myslím, že je super. No a my už tedy jdeme na to. Takže máme to opět, a to vždycky musím prostě si vynachvalit, protože to v dnešní době není samozřejmostí, ale mám to opět úplně luxusně zabalený. Tady s tím balíkem, i kdyby ty vole někdo hrál fotbal, i kdyby s tímhle balíkem někdo hrál fotbal, tak prostě tomu se nic nestane, těm produktům vevnitř, jo, protože fakt je to dobře zabalený. Nelekni se. Bylo, to byl pesánek. Tak jo, hele, já to tady vyhážu, no nevím, jestli je to dobrý nápad, protože se k tomu, že se na to možná vrhnou psíská, teďka odešli za Bertíkem asi vedle, nebo nevím, takže snad bude klid. A my tedy, kamarádi, jdeme na to. Já to budu brát nějak prostě tak, jak mi to padne do ruk, nebudu řešit, OK. Takže, máme tady, že nevím, co sám jsem objednával. Poprvé od značky Blackline, pokud to myslím je ta značka, nebo ne, to je Nutriwork. Nutriwork, aha, tak asi je to firma Nutriwork a nějaká jejich ty vole Blackline. No přesně nevím, ale od této firmy mám poprvé nějaký ty vole produkt, tak jsem to fakt zvědavej. Jinak samozřejmě můžete se podívat, jak to vypadá a já vám k tomu jako vždy něco řeknu. Tady jsou samozřejmě v češtině nutriční hodnoty. No a máme zde tedy prakticky všechny nejdůležitější, jsou to samozřejmě amina, jsou to amina a máme tam prakticky všechny nejdůležitější aminokyseliny, jo. To znamená BCAčka, leucin, izoleucin, valin, lysin, blablabla, prostě ty nejdůležitější BCAčka, nebo prakticky kromě glutaminu, glutamin tady je nebo není? Tady jsou hlavně BCAčka. Jo, úplně jednoduše, BCAčka do sebe hážu celoročně a dělám to, kamarádi, vždycky tak, a to asi už jistě víte, že opravdu ty BCAčka beru po každý, miminko, už to začíná, beru po každý prostě od jiné firmy, zkouším příchutě, zkouším značky, zatím absolutně bezkonkurenčně nejlepší, co jsem měl, tak byly od BSN a ty tady mimochodem taky mám a je to teda druhý, co vám ukážu, to jsou tyhle Amino X. Pokud chcete BCAčka a chcete si i pošmakovat, napít se a vychutnat si to, kamarádi, věřte mi a zkuste tyhle BCAčka od firmy BSN Amino X. Měl jsem od nich všechno, měl jsem od nich kolu, měl jsem od nich ty vole limetka, něco, citron, ještě jednu mám dole, obrovskou krabicu a teďka mám zelené jablko, green apple, a věřím tomu, že přichuťově, chuťově to bude opět velice luxusní. BSN, pokud jde o aminokyseliny a chuť jejich, tak je úplně top. A určitě zkusím ochutnat, samozřejmě, když už to mám, zkusím okoštovat i tady tohle a dám vám vědět, jak to bude dobrý. Sledujte mě na Instagram, na Instastory, to určitě ochutnám a řeknu, jak to bylo. Rozmíchejte doněrku v shakeru, 5 dl vody, pijte během tréninku, jasný, blablabla, však to znáte. OK, takže můžeme jít dále, kamarádi.
Úplně jednoduše. Místo abych pil jenom holou vodu, tak tam prostě mrskám ty BCAčka a mimo BCAček tam samozřejmě hodně mrskám i glutamin. BCAčka a glutamin je to nejdůležitější. Od Smart Club, od Smart Labs už jsem jeden glutamin měl. Teď mám druhý, který je tady v tomhle takovém novém balení. Je to tedy fermentovaný, nebo jak se tomu říká, fermentovaný glutamin, což znamená, kamarádi, jednu věc. Chuťově je to na pozvracení, ale je to ta nejlepší kvalita, je to ta nejvyšší kvalita glutaminu. A obzvlášť pokud jde o glutamin, tak ten vždycky chci tu největší kvalitu, pokud jde hlavně o ten glutamin. Glutamin je dle mého, a samozřejmě je to věc názoru, ale věřím tomu, že drtivá většina lidí se mnou shodne, glutamin je ta nejdůležitější aminokyselina prostě pro nás, pro cvičence, pro kulturisty, a proto beru i tu nejlepší a nejkvalitnější glutamin. Jo? Takže, Smart Club, jasný, jel glutamin prosečný v mnoha oblastech, k čemu to je, to asi snad nemusím říkat, to jistě všetci víte, co už sledujete moje videa, nutriční hodnoty úplně jednoduchý, dávkování. Hele, to je takový, jo, já popravdě ten glutamin nepiju jenom před, během a po tréninku, já to třeba lupu právě do těch aminokyselin, do těch BCAček třeba, tak prostě já dám třeba lžičku tohodle a půl lžičky tohoto, jo? Nebo lžičku tohoto. Když tohle pijete samotný, tak je to fakt jakože hodně nechutný, jo. Prostě chuťově, tak takhle, ve vodě se to ztratí, ale když to otevřete a přičuchnete k tomu, tak se skoro pozvracíte, to říkám na rovinu. Ale o to nejde prostě, tady jde opravdu o to, aby jsme do sebe ten kvalitní glutamin dostali, a to je právě, kamarádi, tohle. Takže to budu dělat jednoduše, nachystám si prostě litr, mám takový džbán, tak buď do půl litra nebo do litru do džbánu a dám si tam dvě lžičky tohoto a dvě lžičky tohoto. Potom, až to vypiju, tak dvě lžičky tohoto, lžičku tohoto. Prostě rozumíte, takhle si s tím hraju. Popravdě, hej, co tam děláš? Švihej tam odsaď. Mi tady žere ty vole ze stolu věci. Pojď sem, ty kurvo malá. Já se omlouvám za to slovo. Takže, kamarádi, L-glutamin, jako vždy, velice důležitá věc. Prakticky to beru každý druhý balík, jo. BCAčka, glutamin, beru prakticky každý nebo každý druhý balík. Pojďte ke mně. Co tady děláte, vy lumpici? Co? Zlobidla jedny. No. Teď takhle zlobíte, ke mně, Dejzínka, jediná holčička tady s náma. No a co ty, taky zlobíš? Všetci tady zlobíte, že? Lumpové. Tak buďte hodní a já jdu rozbalovat dál. Nežerte mi tady věci, co jsou tyhle na zemi, nebo ze země. Tak, OK, kamarádi, jedeme dál. To, hodní buďte. Tak, máme tady, hele, tohle velice často vidím a nikdy jsem to neměl. Tady tuhle, tady tenhle styl krabičky. Tak, hej, proč mě grížeš? Takže, máme zde The True Original, ty vole, z 1983 Animal Training Pass, vole, pack. Takže je tam 44 dávek, já bych vám to teoreticky mohl otevřít a bla. Obsah balení 44 sáčků, obsah účinných látek v jedné dávce, jasný training, hej, to je regulérně tady napsaný training aids, vole, to je normálně AIDS, vole. Tak, kde to máme tady? Tak, čeština, výtečně. Takže kombinace vitaminů, minerálů, aminokyselin, záživných enzymů, esenciálních, lipotropních látek, energizérů, rostlinných výtažků a látek jako no, inosin, cholin, bla, karnitin a tak dále. Takže úplně jednoduše je to, a tohle teďka zkouším poprvé. Jistě víte, že když jsem měl vitaminy, minerály nebo tady tyhle doplňky stravy, tak jsem měl, myslím, že od Reflexu a ještě jeden. Teďka, to mám zde od tohoto, který je velice dobře hodnocený, ale jak je to zabalený, tak. Takže, ale víte co, že jste to, já vám to otevřu prostě už tady teďka. A tam je, co se mi zalíbilo, proč jsem to koupil, že tam je to v sáčcích a tam je 44 sáčků a říkám to správně, ano, 44 sáčků a to máte prostě na jeden den ten sáček, jo? Což je úplně super dávkování, jeden balíček, 30 minut po prvním pokrmu, následujícím po tréninku. Zamíchejte 3 dl vody. Tak počkej, je to jedna dávka nebo dvě denně? Ale asi jedna, ne? Obsah balení 44 balíčků, 30 balíčků, 80 co uvedeno na obalu, počet dávek v jednom balení, jo, jasný. V jedné dávce, jednu dávku, ne, bychom měli brát. Jeden balíček, jasný. Hele, já vám to tady teďka otevřu. To znamená, pokud chcete zkusit něco jiného než vitaminy a minerály od Reflexu a od tady těchhle, zkuste například Totok, jasný. Ty vole, tak to mají takhle udělaný, jo? V prvé řadě, kamarádi, když jsem to otevřel, tak to velice voní teda, jo? Můžete vidět čokoloidy, jak zavětřili. Fakt to voní. A kamarádi, já jsem si normálně do teďka myslel, jinak takhle to vypadá, jo, ten obal.
Já jsem si, kamarádi, doteďka myslel, že to je sáček, jo, že tam je 44 sáčků a že to rozmíchám ve vodě. Víte, co to je? Tam jsou... vypadá brutálně. Tam jsou normálně, regulérně tablety ze všim. Ukáž, a je to všude stejný? Jo, je. Je. Tak to je mazec. Hele, to mají velice zajímavě udělaný, ale vlastně tady vidíte, tohle máte jako dávku vitamínu, minerálu a všeho na den, jo? A je tam jen tak pro zajímavost 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je tam 11 tablet, kamarádi. 11 tablet, co do sebe jak je tak nalupete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ano, 11 tabletek. Bertíku, co tady děláš? Tak pojď sem, pojď se taky ukázat. Pojď. No, pojď sem. Pozdrav do kamery. Bertíku, tam je kamera. Dobrý den. Dobrý den, já jsem Bertík. Tak šupej. Tak šupej, buď hodnej. Ne, ne, nech toho. Ne, ne, ne. Potom si bude. Nech toho. Ne, on si myslí, že si jde. Nech toho. Stačí. Potom. Stačí. Berti. Bertíku, buď hodnej. On si myslí, že si nejdeme si hrát. Potom si půjdeme hrát. Nech toho. Stačí. Stačí. On když se rozdivočí, on tady začne lítat a všechno rozjede. Nech toho. Berti. Teď si tady vedle mě lehnul. Buď hodnej. Bertíku. A to musí udělat kamarádi. Jinak vydržte malou chvíličku, snad mi to tady psi zatím celý nerozjebou. Pojď vedle, jde. Pojď. Jdeme. Bertíku. Pojď ty kurvo. Já jsem mohla, tak říkám normálně. Pojď, nalezlo. Tak. Chvíličku vydrž. Chvíličku vydrž. Co vy tady zlobíte? Lumpové. Neukradli jste něco? Co? Jste hodní? Jste hodní? Jste hodní, dojíždínko, jsi hodná? Jsi hodná? Snupine, nebuď zvědavej. Tak jo, kamarádi. Tak jo, kamarádi, my budeme... Daisy načuchá mobil. My budeme, kamarádi, pokračovat. To znamená, na závěr tohoto, kvalitní příjem vitaminů, minerálu a všech důležitých těchto živin. Zkuste a uvidíte. Tak zavřeme to a jedeme dál. Takže máme tady klasický, ty vole, bulk powders. Už jsem tím málem zabil psa, ty vole. Takže je to smutý ovocný vysoko bílkovinový snídanový nápoj, který obsahuje vysoce kvalitní whey protein, prémiový ovesný prášek, prášek vlikniny, tedy psilia, jen tak mimochodem, ovocné kousky, ovocný prášek a bla bla bla. Kamarádi, tohle zkouším úplně poprvé v životě taky. Ještě ukážu, je to půl kilovka. Takhle to vypadá. Takhle to vypadá. No je, snupíčku. A je to, kamarádi, ne přímo protein, ale je to prostě taková, je to prostě snídaně. Jo, je to snídaňový nápoj a jsou to tedy bílkoviny z ovoce. Jo, je to ovocný vysokobílkovinový nápoj. Jo, když se mimochodem podíváte, tak on to tady zrovna zakrývá, jo, tady to já se omlouvám. Ve 100 gramech máte 39,1 gramu bílkovin, ale samozřejmě tam máte 32 gramů sacharidů, z toho 9,1 cukru. Není to samozřejmě do diety, je to do takové nějaké udržovací fáze nebo do objemu, a nebo do rozumné diety, kdy ještě opravdu nechcete se vyprášit na prach, ale chcete mít nějakou rozumnou, dobrou stravu, dobrý nápoj, jo? To znamená, musíte si dát pozor, jsou tady i ty sacharidy, trošička cukříku, a na tohle jsem fakt zvědavej a určitě, když budete sledovat mě dál tady na, ve videích na YouTube, anebo na Instagramu, na Instastories, tak to taky hodím a schválně okoštu, jaký tohle je. V životě jsem to neměl, slyšel jsem o tom, tak jsem řekl, hele jasný, objednám si to, koupím si to a uvidíme, jaký to je. Taková celkem zajímavost, jo. Zase prostě bílkoviny navíc do těla, že to se vždycky hodí, protože kamarádi, čím víc bílkovin, tím lépe, ať už jste v dietě, v objemu, v čemkoliv. A obzvlášť, když to jsou ty ovocné bílkoviny, které já se přiznám do sebe hážu úplně minimálně, já beru bílkoviny čistě jenom z masa a z vajíček, tak jsem opravdu zvědav. Když už se bavíme o tom masu a vajíček, hele, tak jsem musel zkusit i tady tuhle. Tahle potvora, je to samozřejmě sušené maso, takhle to vypadá. Je to sušený maso a je to teda od téhle firmy, který jsem ještě neměl. Je to nějaký Fine Gusto.
sušené, je to teda hovězí, to jste si asi mohli přečíst, jsem na to fakt jako zvědavý, je to 100 gramů. Ta cena je poměrně přívětivá, teda na to, že je to 100 gramů sušeného masa, když to srovnáte s nějakou konkurencí. A i tohle samozřejmě okoštuju a řeknu vám, jestli je to právě stejně dobré jako konkurence, nebo třeba lepší, nebo horší a tak dále. Sušený maso, to jsem si koupil jenom jednu, to jsem si koupil jenom jako na ochutnání tady tuhle podporu, fakt jsem na to zvědavý. Tak jo, kamarádi, jedeme dál. Tohle si objednala Peťulka, vůbec nevím, co to je, takže já se omlouvám. Je tady i pár věcí právě pro Peťulku. A je to tedy... Hele, takhle to vypadá. Nějaký ty vole sejra, nebo já nevím co. Ale podle obrázku to vypadá na sejra. A já to tedy přežiju, protože fakt nevím, co to je. To ona si objednávala, pak mě tam pustila, já jsem doobjednal věci. A je to složení 100% sýru grana panado. Mléko, sůl, syřidlo, vaječný lysozin, jo, to znamená neobsahuje lepek, země původu Itálie, je to tedy asi nějakej ty vole, nějakej zdravej sejra, jo, vůbec nevím, ale samozřejmě natočíme to, ochutnáme to, ale absolutně nevím, absolutně jako nevím, co je tohle za blbost, ale ve 100 gramech je tam, kamarádi, 48 gramů bílkovin, 0 sacharidů, 0 cukru a 34 gramů tuku, jo, jen tak mimochodem, jakože nutriční hodnoty to má kurva dobrý, nebo hodně dobrý. Tak, jdeme dále, pana krále. Tak máme tady takhle pěkně zabalenou tuhle potvoru, což opět můžu jenom vynachválit Fitness For You, jak oni si dávají záležet. Dívejte se, jak je to krásně zabalený. A je to krásně zabalený, protože vevnitř je něco, co si objednala Peťulka. A je to tedy, kamarádi, Zero Syrup, Low Calories Syrup. Je to malinovej syrup na všelijaký dobroty. První, ale co musím říct, tak mi to přijde strašně vodový. Já nevím, jestli to vidíte. Nahoře to můžete vidět. Přijde mi to hodně vodový, ten syrup teda. Ale prostě na to, že je to prostě sladěvoučkej syrup, kamarádi, tak ve 100 gramech máte, omlouvám se, ve 100 ml máte 1,3 sacharidu a z toho 0 cukru. To je prostě masakr, jo. To já nechápu ty vole, z čeho to je, ale to je prostě mazec. Je tam jenom troška, tam je jenom 1,3 gramu sacharidu, 1,3 gramu vlákniny, bílkovin 0, sůl 0,04 a to je všechno, ty vole, z čeho to kurva je? No samozřejmě tady to napsali, jako z čeho to je, je to čištěná voda, zahušťovadla, blablabla, prostě jo, ale sladidlo na dobroty, proč ne, syrup. Peťulka má ráda sladký, ale drží dietu, takže s tím musí takhle bojovat, tohle je jedna z variant. Dále, co si Peťulka objednala, tak je zde tento kokosový olej, počkej, kokosový olej, je to kokosový olej? Ano, kokosový olej zastudněný a lisovaný a tohle samozřejmě se dá použít úplně na všechno, dá se to použít mimochodem i, což mi řekla Peťulka, že se tím můžete namazat kzich, dá se to použít i jako lubrikant a dá se to samozřejmě použít i na jídlo, že ano? A prostě kokosový olej, hele, co k tomu říct, tam je, tady v tomhle je velice důležitý a ta cena je tam taková, protože to právě zastudněný a lisovaný. Ale, jak říkám, to využití kokosového oleje může být jako na všechno, jo. Tím můžete smažit cokoliv, prostě, jo, pokud se nepletu. A je strahej, takhle to vypadá, ta konzistence. A je strašně, ale strašně voňavej. Strašně to voní, prostě, jako úplně luxusně kokosem. Kokosový olej, teda ten se prostě vždycky do domácnosti hodí, jo. Obzvlášť pokud teď na ní koukáš, ty seš chlap a máš doma babu, tak tímhle jí vždycky, já se omlouvám, tady psi tady mají boss fight, tak tímhle babi vždycky uděláš radost, protože to se do kuchyně kamarádi vždycky hodí. Dále, co tady máme, Peťulka se celkem rozšoupla, teda to se musí nechat. Jasný, máme tady kamarádi, máme tady vitamin C. Ten, jak jsem říkal, do sebe budu házet celoročně, obzvlášť třeba teďka v zimě a podobně. Vitamin C, Cčko se prostě vždycky hodí, jo. Skrz imunitu a podobně. Vitamin C už mi došel, tak ho prostě znova koupím. Vitamin C prostě do sebe budu házet celoročně, protože chci dbát na zdraví, nechci být nemocnej, chci se hlídat, takže proto, kamarádi. Teďka zkouším Cčko tady od SciTech Nutrition. Takhle to vypadá. Tam samozřejmě u Cčka jako nic nevymyslíte, ale jen tak mimochodem v jedné tabletě je tady 1000 mg, počítám, když je to C1000.
Tady je to. Jedna kapsle. Ty vole. Dávkování jedenkrát denně jednu kapsli s jídlem. Jo, ano, ano. V jedné kapsli vitamin C je 1000 mg vitaminu C. Což si myslím, že je tak dostačující. 1000, 1500 max se většinou dává. Tak, jedeme dál. Máme tady nějaký jeden tester. Uhu, miminko. Máme tady jeden tester proteinu od Biotechu. Ty jsou vždycky dobrý. Máme tady kamarádi, věřte nebo ne, ale kreatin, kilovka. Hele, od to ATP mně přijde, že je to cenově úplně nejlepší. Od ATP, kilovka kreatinu a já už teďka přesně nevím teda tu cenu, ale fakt za pár kaček, což je úplně super. A samozřejmě kreatin monohydrát prostě je do objemu. On se dá i do diety, jen tak mimochodem, což málo kdo ví. Ale prostě troufnu si říct, že kreatin v objemu je prostě, ne základ, ale patří tam, jo. To znamená, kreatin monohydrát do objemu, dávejte, já ho tam dávám, zesilím prostě jedno s druhým, ty vole. Prostě kreatin do objemu je OK, kamarádi. Takže tak. Ano, moje oblíbené burákové máslo, tentokrát máme od Extrifitu, od kterých jsem teda ještě neměl. Takhle nádherně to vypadá. No a, hoši, vy tady ale prdíte někdo z vás, vy hovada. Přiznejte se, ty čočku lidí. A tohle je teda ořechový krém. Tak tohle je ořechový máslo, nebo krém. Hodní buďte. Ořechový krém, ořechový máslo. Určitě vyzkouším, okoštuju a řeknu vám stupnici hodnocení Carlosových, ty vole, másel, protože už jsem měl dva druhy, oba dva mi chutnali, jeden trošku víc, jeden trošku míň. Uvidíme, kam zařadíme tohle máslo, nebo tedy tenhle krém ořechový. Jestli ho zařadíme mezi nejlepší, střední, nebo zatím ten nejhorší, no uvidíme, uvidíme, jsem zvědavej, ale věřím tomu, že Extra Fit nesklame. Tak kamarádi, a předposlední věc, no kromě tady tohle, co teďka rozporu všechno, měla Petulka, kromě toho kreatinu. A to je, ano, ježiš, a ten je dobrý, to je ten, co jsem měl minule, ale teďka je to teda kešu, což já kešu dvakrát nemusím, ale je to tedy další máslo nebo krém a tentokrát s příchutí kešu. Od téhle firmy už jsem jedno měl, můžete to vidět buď minulej, nebo ještě ten předminulej unboxing, tady od Fitness for You. A ten mi chutnal opravdu hodně. Je to firma, co je to ty vole za firmu? Life Like Fit, zřejmě. Snad to čtu dobře, ale asi ano. Life Like Fit, takhle to kamarádi vypadá. A zaostří se chvilku, ty šmejde. Zaostří se. Hej, oni jak tady byli čokoládí. Oni něco zmačkli, ty vole. Tak co, kámo? A už, výtečně. Takhle to vypadá, pokud je o nutriční hodnoty, já to nemusím furt číst. A tohle mě hodně chutnalo, ale neměl jsem tyhle kešu, protože kešu zrovna dvakrát ne, nemusím, jako taky ho sním, ale já mám nejraději jako mandle, jo, prostě mandle, anebo klasický ořišky, jo, prostě tady tohle. A kamarádi, na závěr, tady máme tenhle brutální granát. Granát, Fajndol! Opesanci, koukaj. Tak, jeden prej z nejlepších spalovačů, co je tady na trhu. A já mám tedy od této firmy, mám granát jakože nakopávač, pre-workout a musím říct, že ten šlape jak kráva. Je to, myslím si, že ne poslední, ale předposlední, nebo dokonce předposlední unboxing video, kde se teda podívejte, koho by to zajímalo, jaký nakopávač je sakra dobrý. A tam ho mám právě od granátu, nakopávač a ten fakt šlapal jak svině. Tohle je samozřejmě ne nakopávač, ale spalovač tuku a není samozřejmě teda, pro mě to vám asi došlo, když jsem teďka v objemu, takže těžko říct, jak bude fungovat, to vám asi potom bude muset říct Peťulka, ale jsem na to fakt opravdu hodně, hodně zvědavý, jo. Pokud jde o složení, tak ty vždycky tady od Grand, tam je strašně moc věcí, jo. Složení dvě kapsle, tohle a strašně se mi líbí ten obal, ty vole. Já si ho nechám, budu si s ním hrát, jo. Nemám s tímto zkušenosti, takže nemůžu říct, jo. Je tam CLA, H19, L-karnitin, zelený čaj a tak dále a tak dále. 80 kapslí, měly by se dávat 2 až 4 kapsle denně. Když je to pro babu, tak si myslím, že ty 2, maximálně 3 budou stačit. Ono se to nezdá, ale to opravdu, je to opravdu silný. Jo?
CLA, karnitín, zelený čaj a samozřejmě milion ještě dalších věcí. Jo, tady to vlastně, já, když vám to ukážu, počkejte, to hovno, tady je to v češtině. Koho by to fakt přímo zajímalo, co tam úplně všechno je, tak si to teďka stopněte a přečtěte. Jo, to složení, mě jako vždycky právě uchvacovalo, že ty granáty a to i ten kamarádi nakopávač, on tam toho má strašně moc. Je spousta nakopávačů, co tam má jenom takových těch pár základních látek, něčeho trošku víc, něčeho trošku méně, nějaký to sladidlo a hotovo. Tady ty granáty mi přijde, že tam jsou fakt naprostý bomby. A přiznám se, že tady tenhle granát, tenhle spalovač jsem bral úplně jednoduše a to podle hodnocení. Jo? A když jsem prostě se díval, jako který spalovač tady na trhu patří mezi ty nejlepší, který jsou prostě ty nejlepší spalovače na trhu, vždycky tam tahle potvora byla. Takže uvidíme, jak to bude nebo nebude fungovat. Tak kamarádi, a to je pro dnešek vše. Je to poslední unboxing roku 2018 a máte se na co těšit, protože v roce 2019, jistě víte, že mě trénuje Filip Krznár, a v roce 2019 vlastně hnedka v lednu za ním vlastně poprvé jedu, dáme společný trénink a on mi bude říkat už vlastně na následující měsíce, co, jak a proč dělat. A on sám mi samozřejmě i doporučí nějaký suplementy. Takže jsem zvědavý, co mi řekne, ať já tam budu nebo nebudu brát, ale vy, co Filipa Krznára znáte z videí, tak jistě víte, jaký on je, pokud jde o suplementy. Takže si myslím, že tam nebude nic jako převratného a tak dále, ale třeba se pletu a třeba fakt mi doporučí něco, co jako vůbec neznám. Jo. Ať už teďka jste tady mohli vidět třeba tohle, což je pro mě úplná novinka, jo. Tak cokoliv jiného, no prostě uvidíme. Kamarádi, užijte si zbytek roku, užijte si Vánoce, užijte si Silvestra a já se na vás těším v roce 2019. Mějte se a já jdu tady něco s pesenama, ať mi tady usly, ty vole. Počkejte. Abych je neprobudil. Takže se mějte kamarádi a my se uvidíme za rok. Čau, čau. Ahoj.